najíždím na dálnici a jedu směr Výkleky. Dneska mají holky první volnou vodu. Takže jdeme na to. Tak a tady je vidět odbočka od Prostějova, velký újezd Počta. To samé je z druhé strany z Ostravy. A potom je jenom jedna křižovatka a přijede se kopec a jsme ve Výklekách. Jsou 2 kilometry Výkleky. To je ta křižovatka. V straně vidíte domečky. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je odbočka na parkoviště doleva. Takže tady se dostaneme na parkoviště, kde máme vždycky sraz. Tady toto je část parkoviště, kde se vždycky snažíme zaparkovat. Protože když couvneš do té trávy, dá si tam deku, tak máš věci celkem čistý při oblíkání i vyslíkání. Taky. A běž k vodě. A to můžeš nechat otevřený, my tady budeme všichni. Jdem si olova do ruky, jenom a odnesi to tam, jo? Budeme mít hezký film z toho. To je dobrý, Čau! Oj. Jste oba? Kde jste? Každý ano. Svým autem, jo? No, já jdu, to je velký já luxus. Jdu z chalupy a on jede ze školy. Tak dej. Tady se to sjíždí. Ostrava. Tak, šli jste nám to schválně skalit, jo? Vy jste teda počívky. To mě bylo jasný. To neměli tak že tam někdo bude. Abyste to neměli tak jednoduchý. Hej, klasika, Tomas. První musí být ve vodě, jak na Sencu. Dneska dělám policajta. Dneska to tady organizuju, dneska dělám policajta. Drába, bacha, drába. Pojď, couvni hodně k němě. Tam vleze ještě jedno, Martine. Ne, nevleze. Jo, vleze. Máme zásobovací sklad Honzíka, ten dovezl všechno dvakrát. Takže když náhodou někdo z kurzistů něco nemá, tak ještě, že máme Honzu a ten poskytne okamžitě třeba tady ploutve Radimovi, těžký, pořádný. Tomu možná budou pádat za znovu dolů, ale nevadí. Chystáte? No tak on je odemde ze záběru. Nedaří se ale jenom instruktorům. Ostatním se daří. A vy jste jak? Vám se daří? Všechno máte. Máte 4 body, jo? 4 body jste? 4 body máme ve flašce, přesně. Bary. Máš to, jo, to křídlo? Výborně, tak jsem zvědavý, jak ti to bude potřebovat. Nemám počítač, ale... No není potřeba. Není potřeba. Hele, dno je 9 metrů a zbytek odhadneš. Rozumného musí říkat, třeba, máš dost dolov? Ne, jsem kokot, mám. To bude veřejný, to bude veřejný. Chceš to podat? Ne, už ho máš, dobrý. To nebudu filmovat, protože...
kaprů. Ne, jedete rovně, 4 metry k skála a hledáte šutr. Tady jedeš podél těch kaprů, to je 4 metry. Nemá oktopus žlutej, má jenom hadici žlutou. To má hlavní. Co? Jasně. No, no, no. I ty škeble jsem tady sázel já. Aha. Jsme dovezli z lomů v Čechách. Tak, holky, ukažte. Jste zkontrolovaný? Ty nemáš ty rukavice? Jo, vlastně, no, já nemám taky, takže... Budeme se zahřívat navzájem, jo? Gratulováním, že jsi udělala. A opřete se jeden od druhého. Kde máš ten sucháč? Zaplej, máš ho tam? Pod tím? Mám. Máš, dobře, výborně. Tak, opřete se o sebe a obujte se. Tak kluci, pěkný ponor, jo? Ať se vám daří. Tak dáme ulůvka na nohy, abys měla těžší trošku. To si zapni pod krkem, ten zips, a ti tam tolik neteče. A Martin mi říkal, že se to vyrábí. No, ale až teď to začne vyrábět. Ale nedělají oranžový, jenom černý. Zapakuješ mi jenom pořadí. Okay. Okay. Thank you.
Na vás. Komunikace, už to vidím. Thank you.
Dívejte se na sebe a na stěnu. Otoč se k ní, nedívej zádem, zádama. Otoč se. Ať se na sebe vidíte. A pak jenom mrkne, zjistí, kde je stěna. Tak dolů. Tam, z zadu, hlavko se hladí z zadu a tam se hladí z zadu. Pojďte, 10 km, já se začnu počítat. Tak, vy dva spolu. Komunikace. Komunikace. OK, srovnejte se a dolů. Nezavrňte. Nezavrňte. Thank you.
Kolik máš duchu? 30, 20. Jak můžeš mít 20? Kolik máš mít nejmíň? 50. Pokuta. Asi 20. Pokuta, pivo. Kolik máš duchu? 70, dobrý? 70. To. Výborně. Vidíš, proč jsi neřekl vzduch, máš to? No, co je? To je normální pod vodou. Buď musím jít nahoru. No, buď musím jít nahoru dřív. A proto se... Furt dýcháš jak o 106. Dive time 38 minut.